Jolly Roger, jeden z největších nepřátel Jacka Sparrowa. Proč skončilo jejich přátelství? Jak se stal Jolly Roger kostlivcem? A proč udělal rumovou blokádu Tortugy? To všechno a ještě více dozvíte, když dáte like a dokoukáte video až do konce. Nevíme, kdy se stal Jolly Roger pirátem, víme ale, že v některé z bitev ztratil svou levou nohu a místo ní si dal dřevěnou protézu. Aby toho nebylo málo, tak ztratil i pravou ruku. Tomu však nezabránilo v tom, aby se stal kapitánem lodi Harkaway. Od bratrského sněmu dostával úkoly, které sami vůdci dělat nechtěli. Nevadilo mu to ale, protože doufal, že mu to jednou zajistí místo ve sněmu. Byla to totiž věc, kterou chtěl i víc než svůj vlastní život. Musíme i hned svolat bratrský sněm. Byl to také přítel Jacka Sparrowa, ale záviděl mu jeho štěstí. Když Jack získal od svého otce místo v bratrském sněmu, tak začal Jolly Roger plánovat pomstu, protože věřil, že si být vůdce více zaslouží on. Rozhodl se tedy, že se pokusí místo získat ve hře v kartách, kterou měl Jack rád. Pomáhal mu Amo Dorsey, šaman, který rozdával karty. I když měl ale Roger výhodu, tak nakonec hru vyhrál Jack. Naštvaný Jolly Roger zastřelil Amo Dorseyho, který v posledních momentech svého života Jollyho proklel mocnou kletbou, kterou se pravděpodobně naučil od Tyi Dalmy. Ta způsobila to, že se Roger stal kostlivcem. Sice ztratil svou lidskost, ale získal taky všechny silné vůdů síly Amo Dorseyho, který se rozpadl na prach, takže měl moc například pomocí svého nadpřirozeného dechu oživit mrtvé. Ale občas někdo i obživne. Jolly Roger si ale uvědomil, že mu nestačí být jen pirátským vůdcem a rozhodl se, že ovládne celý Karibik a zabije Jacka Sparrowa. Roky se mu to nedařilo a tak začal používat svoje temné síly a vybudoval si obrovskou armádu nemrtvých kostlivců. Také vyzvedával ze dna potopené pirátské a privatýrské lodě, se kterými měl v plánu si udržet nadvládu v Karibiku. Proti němu se celou dobu bránila i skupina pirátů, které pomáhala Tia Dalma se svými vůdů zkušenostmi. Jack Sparrow. Po bitvě na Isla de Muerta a Jackově druhém útěku z Port Royal si uvědomil, že se před ním objevila hrozba, která by mohla zhatit jeho plány. A to východoindická obchodní společnost, která se pod velením Lorda Cutlera Becketa začala rychle rozšiřovat v celém Karibiku. Byla nebezpečím pro všechny piráty a tak se Roger rozhodl, že na chvíli nebude Jacka pronásledovat. Najal si na to ale kapitána Beau Becka, který mu ho měl chytit a předat. Beau Beck nakonec Jacka chytil, ale uzavřel dohodu s Lordem Cutlerem Becketem, který mu za Jacka nabídl dvakrát víc zlata než Roger. Beck však byl zanedlouho poté chycen Rogerem na ostrově Rumbleshack a za zradu byl zabit a přeměněn na nemrtvého a jeho loď byla potopena. Pokud chcete video o Lordu Becketovi, můžete napsat do komentáře Becket a pokud bude dost komentářů, tak se dočká i Cutler Becket samostatného videa. Za nějakou dobu poté se Jolly Roger pokusil seslat na měsíc kletbu, která by způsobila, že by se všichni piráti, kteří by se ocitli na světle měsíčních paprsků, změnili na nemrtvé. Prokletí měsíce Muertos, tak se jmenovala ta kletba, však pominula. Bližší informace k tomu sice nemáme, ale povídalo se, že to mělo něco společného s Jackem Sparrowem a taky, že doopravdy kletba pryč není. Později si Roger najmul skupinku pirátů, aby přelstili bukaníry, aby pracovali pro něj. Z toho se nakonec vyklubal úspěch, protože padla kouzelná ochrana hlavních karibských ostrovů a tak začal Roger útočit na Port Royal, Tortugu a Padres de Fuego. Při hledání mýtické ztracené zbraně pak Jolly Roger narazil na východoindickou obchodní společnost. Jejich souboje skončily bitvou v Havraní zátoce. Pár měsíců poté napadla Rogera geniální myšlenka. Udělat rumovou blokádu Tortugy a vylákat tak Jacka ven. Ten ale poslal piráta, kterého pravděpodobně zachránil na ostrově Rumbleshack, aby v nově objevené Havraní zátoce našel mýtický El Patronův meč, který se předtím snažil získat Roger. Překvapivě se meč do moci Jacka nakonec dostal. Mezitím Jolly Roger našel vůdů panenku Le Chaifa, Jambiho a prvního důstojníka na pomstě královny Anny piráta Černovouse. Za pomoci panenky poslal pomstu útočit na ostatní lodě. Pokud se chcete o Jambis dozvědět víc, klikněte právě teď doprava nahoru na kartu. Skočím podívat do map. Nějaký čas po převzetí kontroly nad pomstou se Roger rozhodl, že se znovu vydá hledat meč. Při hledání způsobu, jak se pomstit pirátům, také zaútočil na jeden sopečný ostrov. Další příběh Jollyho Rogera bohužel neznáme, protože je to postava z Pirátů z Karibiku online a tato hra už bohužel skončila. Vzhled. Od svého prokletí byl Jolly Roger kostlivec. Měl dlouhé černé vlasy, které byly spojeny do dreadů, o kterých se věřilo, že v nich má jedovaté hady.
Také nosil dvojrohý klobouk, ze kterého vyčuhovaly dvě hrací karty. Říkalo se, že právě s těmito kartami prohrál s Jackem. Svůj oblek často doplňoval řadou z cvrklých hlav. Místo své chybějící pravé ruky měl protézu, na které byla pistole a několik nožů. Svůj meč kvůli tomu nosil napravo, protože mohl bojovat jenom se svojí levou rukou. Jeho chybějící levá noha byla nahrazena protézou, ale když se stal kostlivcem, tak měl místo ní kost zakončenou kozním kopytem. Schopnosti. Jolly Roger dokázal oživovat mrtvé a dělat si z nich svou armádu. Sice nedokázal udělat zvířata nemrtvé, ale mohl je ovládat za pomoci jiné kletby. Byl schopen k sobě přivolat svoje vojáky a ti se u něj hned objevili. Také se mohl teleportovat za doprovodu zelené mlhy. Také mohl za pomoci své ruky vytvořit zelenou auru, která člověka zabila a udělala z něj nemrtvého, který musel poslouchat Jollyho Rogera. Na závěr si řekneme ještě pár zajímavostí. Jolly Roger není jen jméno piráta, ale i obecný název pro pirátské vlajky. Jeden zlatý zub, který měl Jolly Roger v puse, je pravděpodobně odkaz na logo Pirátů z Karibiku. Když kliknete na tlačítko odebírat, tak vám Edward Teak nabídne místo v bratrském sněmu. V plánu pro Piráty z Karibiku online byl také ostrov Jollyho Rogera, který by byl jeho základnou. Jak by vypadal, můžete posoudit sami. Díky, že jste se podívali na dnešní video. Pokud se vám líbilo, budu rád za like a uvidíme se u dalšího videa na kanále Perla v lahvi. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.